Not yet. But he's one pretty assistant short. Strange. She wasn't too keen on bowing out peacefully. I'm losing my patience. Tak jo, zdůř, vážení a milí, já vás vítám opětovně samozřejmě u Infernalu. Pokud jste věděli předchozí dva nebo tři streamy, tak víte, o co se jedná. Vítám vás u 15, je málo. Já to přetáčím, abyste měli nějaký ty videa, gameplay, let's play dohromady. A teďka se musím dostat po zabití vlastně posledního bosse, což byla ta ženská, ta Anna, nebo tak nějak dostat se dál. Takže trošku problém. Že nevím přes co a kudy. Tady jsou někde dvě trubky, já vám to hnedka vysvětlím. A já nemůžu dál, že jo. Možná, že se chytí, když vyskočím, ale to je blbost. Abys to přelez, dělej. Se na to dá totiž vyskočit, že jo? Já bych to normálně přeskočil. Ale to se musím dostat nejdřív na ten pitomej sud. A jsem tam, ale bez nábojů, to je dobrý. Doufám, že se mi vybral všechny. Ale ne, nahoru pojď. Ty! Tak, paráda. Ještě nechoď ze zbráno, s prázdnou zbraní a bude to good, maséry. Maséry! Víš, co tě naséry? Když musíš líst znova, přece. Do prči, co to je za díru? No tak! Moc krát vám děkuju předem za zpětnou vazbu. A jestli ho postavím. A uvidíme. Na co tam dostanem. Protože tamhle je to rozbitý. Ne. Vyhni. Tak poběž. Poběž. Kde jsou ty sudy?
Až nahoře? Ne. Oči, vy jste opatroníš, to je špatně. To by možná mohlo stačit. Jo. Není dobrý. Můžu to i oběhnout. Tak a teďka nějak šikovně vyskočit a neschodit si to, jinak se nedostanu na tu plošinu tamhle k těm dveřím, jo? Je to tam? Není, ještě ne? O bože, třeba ještě jeden sud. Nejbližší je tady. Nemůžeš tam fakt vyskočit. Oh bože. Tak pojď sude. Ještě málo, no. Rafinérie pitoma.
Ještě to radši zajistit. Stoj ty bejku. No tak! Ještě jeden, mám větší odpech. Prosím, vyskoč! Ne! Srovnej se. Tak, to je sice fajn, ale jak se mi došly sudy. Tenhle nepůjde. Já se tady praštím. A tak se odbugni! Bože, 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 proč? Počkat, já to zkusím tady ještě vedle. Aj. Nejhorší manipulaci, co zažívám. No. Do you speak English? No jasně. Tak, tohle bych měl, to je fajn. Tak, a teďka potřebuji ještě jeden, prosím. Já už chci nahoru. A do prdele. Se postav aspoň. Pojď, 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 ochu. Jenom kousínek. Těžká to dřina jest, baby. Hned mě chtěj zabít. Tak jo, vážení, já bych řekl, že tohle stačí. Samozřejmě, že vy to vidíte se Striany, ale já se tady musím sjíždět po schodech. Díky moc. Příště budu zase pokračovat.